Pushkin classic. Dobrý večer. Je, já jsem tady taky, já totiž k němu patřím tak nějak, jo? To je pravda, to patří, ale Urvinku, ty budeš mít až výstup na závěr. Ale nepovídej. Ale, no jo, tak máte nějaký... Bolek, já k němu chci taky trošku patřit. Ahoj! Ahoj, no, ahoj! No jo, ahoj, ahoj. Já, chlape. Jseš moc velikej, víš? Ne. Počkej, já si mu sednu tady na stejínko. Můžeš. Já to je jak louže, nejseš namazané. To mě připadá. Jak říká... Jak říká Steiner, děti, já vás všechny přežiju, protože jsem dřevěný. Přesně tak, a měl pravdu. Tak to je sedmý dítě, ale já myslím, že potom, co Hurvinku, že by měl ještě prostor na závěr? Ano, dobře, tak já jdu. No. To je normální šikana. Tak. To je. Juž. No jo, no tak jako jsou tady lidi, herci z masa a kostí. Právě, no. Jak je ta slavná věta, když někdo napsal o Spejblovi s Hurvinkem, viděli jsme herce hrát, jak kdyby byli ze dřeva, dneska jsme viděli dřevěné figury hrát jako herci? No. To někdo kdysi taky, napsal. Ale jednou o nás napsali někde v NDR, tuším, malí dřevění herci, velcí bojovníci za mír. No to je krásný. Co? To je krásný. Já samozřejmě asi už nemusím dodávat, že pan Martin Klásek vodí Spejbla s Hurvinkem. To už ale bude taky nějakou dobu? No, už je to strašně dlouho. Nejenom je vodím, já jim... Ne, on mluví, to jste asi poznali. Ale... Vodím... Hej, já blbej moderátor, ale chápavý publikum. Já si je vodím tak střídavě podle potřeby, když to potřebuju do nějakého dialogu třeba před diváky, tak aby to mělo nějaký smysl a vyznění. No, mluvím je, v tom divadle jsem teda už 48 a půl roku. Vlastně už tam nejsem, já jsem od 1.1. už mimo divadlo, já jsem se dal do důchodu. Další pracující důchodce, jo? Ano. A jsem takovej, jsme se domluvili s naším vedením, že jsem takový přítel na telefonu, když budou potřebovat, že přiběhnu a poradím jim a něco je přiučím, naučím, protože jsme tam nabrali poměrně dost mladých talentovaných lidí. Ovšem s tou marionetou je to trošku složitý. Na těch uměleckých školách se to moc neučí, takže my je vždycky musíme o ty píky to trošičku naučit. A já jsem to tuhle počítal, mě prošlo za tu dobu kolem 60 lidí rukama a vždycky byl dost veliký odpad, jo, než to tam zůstalo. Taky jednu dobu nás bylo jenom 8 třeba a vlastně jsme obstarávali celý ten repertoár. A takže to bylo docela náročný. No, takže já jim budu pomáhat, seč to půjde a dokonce jsme se domluvili teda, že já ještě budu hrát celý dospělácký repertoár. Všechny hry, co tam máme, máme jich tam 6. A Ondra Lážnovský se jmenuje. To je vlastně můj nástupce v rolích Spejbla a Hurvinka, takže je to čtvrtá generace, kterýho jsem tak jako mentoroval a radil jsem mu a jde mu to báječně. Dokonce já, když ho poslouchám, tak slyším jako hlas mladého Miloše Kiršnera. A jde to výborně, děti vůbec neslyší žádný rozdíl, když přijdou, takže to běží dál, divák se nemusí bát. Rozumím, ale vy jste tam nastoupil do divadla Spejbla a Hurvinka jako technik, nebo vůbec jak jste se dostal do divadla Spejbla a Hurvinka? Já jsem tam nastoupil jako už... Čekajte, takhle, já jsem slyšel, že mám ještě matika. No přesně tak. Že za to mohli zlomky? No já jsem z divadelní rodiny, z divadelního rodu v podstatě, protože moje prababička v Prostějově byla herečka kočovné společnosti. Můj dědeček na Slovácku byl režisérem a vedoucím ochotnického spolku. Můj tatínek byl činoherec, maminka baletka,
No, to jste nemohl spadnout. Takže to už nemohlo být jinak, než vlastně skončit v tom divadle, protože i jako děti s mojí sestrou jsme se motali tenkrát v Českých Budějovicích, kde jsme vyrůstali, takže já jsem tam byl Imre Vére, oni si nás brali i sebou, protože měli letní scénu na Krumlově, na Českém Krumlově, na otáčivém hledišti, ano, kde je to nádherný, doporučuji všem, kdo tam ještě nebyl, je to úžasný. No a my jsme tam zlobili a běhali jsme po tom parku a oni tam zkoušeli, jo. No. Takže to na mě strašně všechno působilo a potom jsem jako dítě nastoupil i, já se trošku napiju. Ano, kde je ta matematika? Nastoupil jsem, já se k tomu hned dostal. Jo. Tak nechtěl jsem probrat celý to, dobře. No. A možná se jako, dostaneme k narození z Pejba. Já to se dostaneme, no. Takže jsem pak se stal i členem nějakého dětského souboru a bylo mi jasný, že nic jiného dělat nemůžu než to divadlo. Takže jsem šel po devítiletý škole, jsem šel na konzervatoř, na talentové zkoušky a oni řekli, tak to zkuste za rok, no. A já bych chtěl, teď si to zkuste na gymnázium. Ano. No a tam přišly ty zlomky. Takže tam vás taky nevzali? Tam mě nevzali, takže jsem šel na rok do učebního oboru dřevomodelář. Takže loutky? Vybral jsem, buď jsem mohl jít na kovomodelář, nebo kovo, nějaký kovo prostě, anebo na nějaký dřevo. Jasně, dal jste jsem říkal, dřevo je takový opracovatelnější, nebo co, bál jsem se těch mašin a tam jsme dělali s dlátkem a tak a už to tam asi nějak malinko v té hlavě bylo. A protože můj táta byl v té době členem Vinohradského divadla tady v Praze a divadlo z Pejbla Hruňka sousedilo a měli společný klub, tam chodili loutkoherci i herci, jo, všechny ty hvězdy a loutky, se spolu radovali. Chodili pít? Ano, ano. Ty byli nejhorší. A tak slovo dalo slovo a táta si tam při nějaké sklence s tím Kirchnerem povídal a tak o těch rodinách svých a říkal, já mám toho kluka, hele, já vůbec nevím, co s ním. Je teď v tom učebním oboru, no to je něco příšerného, on je levý jak šavle prostě. Typická otcovská pochvala, chápu. Otcovská pochvala, protože on jako chalupář, on si všechno načítal, táta ty manuály a všechno dělal sám. Co zedník udělal za 3 dny, tak on dělal 3 neděle, ale byl šťastný, jo. No, a Kirchner říkal, víš co, no a dělal ty zkoušky na tu konzervatoř a nic. A Kirchner říkal, tak mi ho přiveď, já se na něj podívám, teď on nic nejde. Jo. Aha. A já jsem tam teda s tím tátou přišel, já před tím Kirchnerem jsem se takhle třás, že on byl obrovský, on byl ještě větší než ty, jo. Jo, obrovský chlap, že jo. A říkal, tak ukáž, co jsem dělal na té konzervatoři, tak já jsem tam recitoval, jo. A prostě měl jsem monolog nějaký. To a ten Kirchner tak koukal jako do země, že jo, bylo mu to takový trapný skoro za mě, jo. Mm-hmm. No a pak říkal, no to dobře, no, tak bychom to mohli na rok zkusit. Já tady mám teď takhle vlastně místo, tak s tebe uděláme eleva, jo. Takže ze mě to uděláme na rok a pak si můžeš znova jít na tu konzervatoř, no, nebo co získáš nějaký. No. Vy jste tak dřevěný, že já bych vám nejradši navázal. No, přesně, no. No, no a tak jste pomalu začal potom mluvit. No, ne, no a tak jsem nastoupil jsem jako ten technikář. No. Říkal, musíš to poznat pěkně od začátku, od píky, jak se to všecko dělá, od toho stavění těch kulis a tohle. A to divadlo bylo permanentně na zájezdech. Strašně moc jezdilo v té době na zájezdy a vždycky ta sezona začala měsíčním nebo 3 nedělním zájezdem v NDR, pak jsme byli 14 dní doma a jeli jsme do NSR a tam jsme byli do Mikuláše, jo? To bylo hrozný. A já jsem tam teda tahal ty bedny a tohle to všecko, no a přitom jsem pozoroval toho Kirchnera, jak hraje, mě to fascinovalo úplně, jak hraje ty forbíny, svoje slavné forbíny, dialogy, kde se i ty loutky obracely na něj a to tam na ty Němce prostě valil a to a já když jsem to slyšel třeba po 10., po 20., tak už jsem i znal ty texty, ty německy, vůbec jsem nevěděl, co se říká teda, ale už jsem to mohl zopakovat. Tak jsem si taky tím Hurvínkem tam, jako, ne Hurvínkem, nějakou fistulku. On ten Hurvínek něco říkal tomu, was machst du? Nichts, vaty, nichts, was meinst du? Jo, a já jsem si řekl to, was meinst du? A v přestávce najednou přišel inspicient a říkal, Klásek, máš jít k řediteli do šatny. A já jsem nic neudělal, jako, no běž tam, já nevím, že jo. A tak jsem tam vlez do té šatny a ten Kirchner říká, prej máš fistulku.
A jo, no, já nevím. Že... já ani nevěděl, co to je. Jo. No falzet, hurvinkovský hlásek, udělej to. A já jsem tak něco zakňoural a on mi dal knížku a jsem z ní přečet nějaký text. A on říkal, takhle jsem tam čet nějakou prostě věc, těžkou. A on říkal, nezní to špatně. No a za rok jsem už jako 18-letý kluk měl premču Hurvínka mezi broučky a to schválně vybral Kirchner pro mě, protože tam byl Hurvínek od začátku až do konce. Mm-hmm. Jo, jo, tak mě to přišel na začátku, řekl, tady si sedni a buď tady hodnej a já si ti zase vyzvednu. Jo, takže zase odešel, Hurvínek tam s těma broučkama byl mnou celou hru a pak se vrátil z Pable a řekl, tak pojď jdeme domů, jo, a dobrý. Jo. Skvělá role. A já jsem tuhle slyšel, my jsme si v divadle vymysleli takový podcasty se dneska říká, ano, že jo, rozhovory s členama, protože já jsem chtěl taky, aby publikum vůbec zjistilo, co je tam za lidi v tom divadle, že tam není jenom Klásek a ten, co vodí Hurvínka, ale že je tam prostě spousta lidí. Mimochodem nás je tam asi 16 herců. Takže Hurvínek se Spejblem, s každým z nich dělá prostě rozhovor. Jo? A to, abych já nedělal rozhovor sám se sebou, tak to dělal ten Ondra Lážnovský, ano, ten můj nástupce, a zpovídal mě. A jako překvapení mi tam pustili právě ten záznam z těch broučků, kdy já jsem jako 18-letý hrál toho z Pejbla s Hurvínkem. Je takhle. Jo. Vůbec nechápu, jakou ten Kirchner projevil odvahu, nebo co to bylo, že to vůbec pustil mezi před ty lidi, jo, před ty děti. A taky jsem jednou šel hlediště, my jsme tam měli v té Římské ulici tady, že do zákulisí dalo dostat jenom přes hlediště. A já jsem odcházel a bylo to v zimě, takže tam byly fronty na kabáty a tak, a já jsem tak šel a zaslech jsem maminku. Vinoušku, tak jak se ti to líbilo? Jo, mami, bylo to hezký, akorát ten Spejbl teda, ten měl děsnej hlas. Jo? No. Ale dozrál jste k němu. Mimochodem, když jsme u toho Spejbl na začátku, že on oslavil v roce 2020 sté výročí, sté narozeniny. Sté výročí, ano. Jediný z nás dědek. A on původně nebyl přijatý příliš pozitivně. To je pravda, no. On byl první, ještě neměl Hurvínka. No. A ten Skupa hrál v tom ansámblu tý Novákovic rodiny, to byli starý loutkáři a byli pyšní na ty svoje marionety, že to vzvisilo v tom zákulisí. No a najednou ten Skupa tam pověsil taky toho Spejbla. Či jednou po představení, po nějaký reví, to byl večer na Přidanou, on to dostal jako dárek, jako překvapení od Karla Noska, což byl řezbář, s kterým si to Skupa dohod někdy před 2 lety a zapomněl na to, jo. A najednou ten mu říkal, hele, tady máš tu loutku, jak jsi chtěl, jak jsi načrt na ten hajzl papír, tady to máš. Jo. A on to bafnul a ze zhora tam toho Spejbla spustil. Jako, jo. Takže to bylo, jak když čert se tam objeví, nebo anděl je jedno. No. Že jo. A řekl nějakou větu, jo, a publikum takhle koukalo a zařvalo, protože to byl úplně jiný typ panáka, vůbec se tam nehodil. Že jo. Na tu jako dobu, takhle zařvalo jak? Strašně moderní. Jo. Zařvalo nadšením? Ano, nadšením, že najednou se to vymanilo z toho, z té staré loutkařiny, jak to tam hráli, a najednou tam Skupa tím civilním projevem, jo, to tam prostě napálil. No, a od té doby vždycky dělal přídavek, jo, a ty starý loutkáři na to žárlili. Takže taky tomu Spejblovi napatlali ty šosy syrečkama. A když ho tam ten Skupa vrazil, tak tam pustili psa. A ten pes honil po tom jevišti toho, co... Takže Spejba byl žraný. Takže Spejba byl žraný, byl takový trošku neoblíbený. No a potom jste teda objevil asi o 6 let později Hurvínek. To bylo taky překvapení, no. A paní Spejblová? Paní Spejblová není. No to jsem, ano, to jsem pochopil. Paní Spejblová žádná není. U nich v domě údajně, jako to je takový, že jo, smyšlená věc, bydlela paní Barbora Cimfulínová, takhle nějak. Jo. Jenom zajímavý je na tom to, že ona vlastnila údajně toho Žerika a Spejbl, protože byl takový rošafa v té době, tak jí poslal nějaký vzkaz. A ten vzkaz tý paní interpretoval Hurvínek, ta popřečtený omdlela, pes se leknul a utek ke Spejblům a od té doby tam zůstal. No dobře, ale to furt nechápu, jak přišel ten Hurvínek na svět bez té paní Spejblový. Jo! To je?
To je velká záhada. Já řeším od dneška, to je velká záhada. Já jsem se vás vlastně pozval takhle, po 40 letech, abych se dozvěděl. Helejte, ale já jsem u toho nebyl, jo. Tak se zeptejte Hurvínka, jste s ním každý večer. Já jsem u toho nebyl, ale fakt je, že on má takovej prostě syndrom celý život, celý těch svých 94 let. Vypadá dobře, kluk 95, hledá maminku. Hledá. To má výdrž, chlapec, teda. Má výdrž. A nic, jako zatím, a nemá proto nějaký takový vlastní zdůvodnění, jako jak teda? Pardon, Maria. Nevím, ne, jak to, kam mě vedete? No ne, jenom jako, jestli se to nějak jako nevysvětluje, jak se... Tak ještě se může, někteří tvorové se, jak to známe ze školy, láčkovci a tak, že se množí buď pučením, nebo dělením. Že by se jako zesplejbala... Nebo řezáním. Podřezáním. To se nám vyskytl tady, že byl vlastně vyřezán, že jo? Tak jo. Takže se to nedozvíme. No dobře, Máničku, nechme stranu. Já jsem se ale někde dozvěděl, že Spable s Hurvínkem měli hrát s Voskovcem a s Verichem. Jo, to je pravda. To je takový, jak s nima nebavilo s tou Zázvorkovou hrát. No, to je a že Voskovec s Verichem měli být loutky? To... A měli dělat jakési úpravu ve spoketky? To jsem asi možná já někde přehlíd v literatuře. Já vám někdy něco o tom řeknu. To mi není úplně jasný, to jsem nějak teď, to jste mě zaskočil, to nevím, ale vím, že tam bylo nějaký problém, oni chtěli hostovat v divadle u Nováku, u toho právě, nebo spolu chtěli vytvářet nějaké to představení, ale ono to nešlo, protože v té době to loutkové divadlo bylo vedené jako cirkusy a varieté a tam bylo to zatížené nějakou příšernou daní a to si Voskovec s Verichem nějak nemohli dovolit platit, takže z toho sešlo. Vidíte, aby se s nima báli hrát, ne? Aby je nepřehráli. Aby nebyly lepší. Aby nebyly lepší. To je možný, to je možný. No ale oni to neměli jednoduchý, že jo? Spejbl s Hurvínkem. Třeba za války, já jsem se našel no, neměli, on, neměli. Ten Spable, ještě kdybych se k tomu teda vrátil, tak ten Spable získal opravdu velikou popularitu no. A i ty nováci, jak jezdili s těma svýma věcma, tak na plakátě se začalo objevovat. V této hře hraje i Spable, aby tam vlastně natáhli publikum, protože už to tradiční loutkový nikoho nebavilo, tak aby tam byl ten Spable taky, jo. No, ale... A Skupa, když byl nástup fašismu, tak i Skupa se obklopil takovýma prostě psavejma lidma, autorama a přivedli kolotoč o třech poschodích, což byla vlastně satyra na tady ten nástup a Spable se tak dostal vlastně na platformu politické satiry, jo? Což samozřejmě vadilo těm nastupujícím na ty radnice a tak dále. No já tady mám ukázku. Máte nějakou citaci, jo? Ano, z roku 1940 není výstižnější karikatury na degenerované židovské míšence nad tyto idiotské figurky, šířící po světě slávu sprzněné krve. Árijský boj, 1940. Poprosím. Krásná recenze. Takhle, o 10 let později. Vtipy Spejbla a Hurvínka zesměšňují distribuční národní podniky, než aby je propagovali a obhajovali. Stanislav Havlíček, Naše pravda, Gotwaldov, 1950. Oni to neměli jednoduchý. No neměli. Za žádného režimu. Ne, samozřejmě, za žádného režimu. Ale teda přežili všechny. A i ten Kirchner tenkrát taky, vlastně, když nastoupil, Skupa zemřel. A Kirchner vlastně začal tvořit svoje první ty forbíny, protože vyšel se s Spejblem a Hurvínkem z toho okýnka loutkovýho předdiváka a začal to hrát vlastně po vzoru Voskovce a Vericha, později podle vzoru Vericha a Horníčka, tak začal hrát ty forbíny, že jo, a samozřejmě balancoval opravdu na hraně, protože ty lidi čekali, že jo, na všecko, ty to pamatuješ, to je jasný. Stačila lehonká narážka, lidi milovali ty jinotaje a tak dále, že no a samozřejmě to je nemilovali ty kontroloři, co tam chodili, no. Jenomže i ty měli děti, kteří chodili na Spejbla s Hurvínkem, takže oni neměli odvahu k tomu prostě udělat nějaký sankce nebo zavřít to divadlo nebo cokoliv. Takže to bylo... Chápu, za minulýho režimu buď hrát s loutkama, anebo dělat pantomimu. Ty se byl vyškrtá. To jsem slyšel, no to jsem slyšel z úst jedny cenzorky nebo pracovnice Krajského národního výboru tuto větu, co ty cituješ, když v té pantomimě se tak těžko škrtá.
To jo. Ale co tam člověk viděl, byl bys to škrtne. No ne, ale jsem taky se dočetl, že spousta slavných lidí psala pro Spejbl s Hurvínkem. No, ano. Krom toho, že skupa oslovoval Karla Čapka, který neměl čas, tak Jaroslav Dítl, Miloslav Šimek, ano. František Nepi. Ano. To jsem netušil, že třeba Miloslav Šimek psal pro Spejbl. Co napsal pro Spejbl s Hurvínkem? Tehdy byl dramaturgem Jiří Středa, což byl slavný loutkářský režisér a dramaturg. A právě oslovil Miloslava Šimka, ten si k sobě vzal Josefa Fouska, známého to písničkáře a satirika a humoristu. A napsali pro nás dvě hry pro vlastně puberťáky. Jo? Protože my jsme měli buď pro děti, nebo pro dospělí. A oni vyplnili tu díru vlastně pro ty puberťáky a napsali dvě hry, Hurvínkova diskotéka a Hurvínek na šikmé ploše. No. Takže texty přísně aktuální. Jo. A na tu diskotéku chodili ty mladí, protože my jsme už tehdy, jak jsme jezdili po tom západě a tak, že jo, tak se vozili desky, které tady nebyly. A u nás v divadle se pouštěli. Tam byl disjokej a v rámci přestavby tam jela prostě muzika. Oni tam byli prostě v tom publiku, že jo, tohleto. A pak dali ještě Spejbla s Hurvínkem a šli do. Mimochodem, a jak dnešní děti berou Spejbla s Hurvínkem? Já myslím, že dobře, že tam není žádná jako, že by jim to bylo málo, nebo... Jestli to není pomalý, ne. Taky říká, no, se děti jsou zrychlený klipové. Že samozřejmě ty hry vypadají trošku jinak než před 30 lety, protože jsme se museli přizpůsobit. Helenka Štáchová vždycky říkala, že děti mají dneska klipové vidění a že chtějí, aby to odsejpalo a tak dále. Tak my jsme to vždycky řešili a řešíme tak, že je tam víc obrazů. Z obrazů jsou kratší, neunavovat je moc tím textem, no. Aby tam bylo víc akce, jo, a takhle. A nepřicházíme o to dětský publikum vůbec. Jsou témata, které nás obklopují neustále, dá se o nich hovořit. Třeba. Třeba koloběh vody, dejme tomu, jo. Ale nikdy jsme nesklouzli do toho, aby to divadlo bylo didaktický, jo. Ale do toho, aby si trošičku v těch hlavách něco odnesli. Jo, aby to mělo prostě myšlenku nějakou. Chápu, ale mění se Hurvínek v čase? Takhle, nevím, má no, telefon? Má mobil, jo? Mobil nemá. Nemá mobil? Nemá, táta je na to alergický. Jasně. Nuda, protože on nemá rád bezdrátovou komunikaci. Chápu. Takže tam ho drží zkrátka. A moderní technologie jako... Jak je na tom Hurvínek s moderníma technologiemi? Na iPodu nebo maily? Nemá na čem, že jo? Teď jsme si to řekli. Nemá vůbec na čem, chudák. Takže on není na Instagramu, na Facebooku, nic, jako sociální sítě. Takže my si jako normálně s Máničkou jenom furt povídají. Přesně tak. Oni jako nepřijdou někam, že by... Ano, kamarádějí spolu celou dobu. Jo. Jo. Ona je šprtka, je. On jí trošku zlobí, to pořád zůstává. To zůstává. Tenhle model zůstává. A co jazyk? Mění se? Takže říká se, že dnešní... Jazyk se mění, tak samozřejmě ty děti by to neposlouchaly, kdyby oni začali mluvit, jako se mluvilo v 50. letech. Že? Nebo dokonce si Hurvínek s Máničkou v 30. letech si onikali. Že jo? Takže jo. Jo, tak pro legraci ano. A nebo my jsme měli takovou obrovskou sérii nahrávek na CDčkách, který byly historický. Vždycky to byl nějaký smyšlený příběh, ale v nějaký éře naší historický. A tam ty figury ostatní mluvily tou staročeštinou. A to se dětem strašně líbilo. Ale do toho vpadl ten moderní Hurvínek a trošku jim to tam rozboural, že jo? Což se jim taky líbilo. No, no a jaký má dneska slovník Hurvínek? No tak jako... To jsem znát, jestli je třeba cool nebo tak, jako jestli lajkuje něco. To si můžeme vlajsnout, ano. Jo, to všechno, to jede. To samozřejmě, to jede. Spejbl mu rozumí? Spejbl mu chce rozumět. Chce, ano. Snaží se. Ježiš, tak přemýšlím, za všech okolností mu chce rozumět. Jo. No. Takže že oblek se nemění, no, že jo, ten má furt stejný. Oblek. No, ty zůstávají furt stejný, ne, oblečení. Jo. No takhle, taky to není pravda není. Úplně. Jo.
My máme v 26, 28 párů právě i z toho důvodu, že někdy je máme trošinku převlečený, protože se nějaký výtvarník zblázní, řekne, já už nechci dělat ty tradiční ty a oblíkne Hurvínkovi, co já vím, džínový tepláky aspoň, aby měl. Já jsem kdysi napsal hru Hurvínek ufonem a tam Hurvínek běhal, měl takovou jako puštičku, červenou čelenku, protože se výtvarníkovi líbilo, jak vypadá Rambo a že Hurvínek by mohl vypadat jako Rambo. Takže taky vypadal jako Rambo. Takže čelenka do ale tak šlo to v těch krátkých kalhotkách a pak to přešlo do toho Ramba. Potom byla celá ta vlastně hra, jo. O ufonech trošku. No. Dostali se na jinou planetu. Nemohli si sednout sem, já bych si sedl tam. Mě už bolí, jak to... Krčisko. Mohli otočit tu sedačku. No. Otočit sedačku uděláme. No ne, takže se modernizuje, jako jak se vyvíjí jazyk, tak... Jdeme tak s tobou. Já to dobou. Mám tady takhle. No takhle, vidím. Mě bolí zase tady. No, to si pak budete prohazovat. No ale jinak, mimochodem, Hurvínek je polyglot, že jo? Ten mluví kolika jazyky? Tak promluvili v 26 jazycích. Ježišmarie. Jo, to když sečtu Miloše Kiršnera a mě. Josef Skupa nikdy nehrál v cizím jazyku. Ten hrál ve světě česky. Ten hrál česky, tam se hrály jenom reviální nějaké věci, když takhle vyjeli, ale my třeba po Evropě normální náš repertoár a když jedeme někam do Asie, tak ten repertoár měníme a přizpůsobujeme ho publiku, jo? Že děláme takový reví víceméně, kde jsou ty promluvy zkrácený, jsou posouvací a tak dále. Takže když jedete do Vietnamu, tak... Musíme vietnamsky. Jasně, jak jinak. No jo. V Číně to je problém, ne? Tam je víc. Je to problém taky i v tom Vietnamu, i v té Číně. To jsou ty významotvorné tóny zase. Já nevím, jestli jste se setkali s tím někdo někdy, s těmahle jazykama, tak Čína má 4 významotvorný, vietnamština jich má 7. Jo? A tam, když se stane, že ujedeš, no tak věta se stává nesrozumitelnou. Že jo? To je... Pardon, jak zní Hurvínek ve vietnamštině? Já teď nevím, jestli si vzpomenu, je to, že ta čínština by pro mě byla snaha. Klidně čínštinu, my to nepoznáme. No, tam my jsme třeba začínali tím, aby jsme to publikum provokovali trošku, tak třeba Hurvínek přijel na Kolobrndě a zdravil je jako dobrý večer, člobrdici, člobrdici, já vás vítám. A ty Číňani koukali, že jo. Oči se jim zvětšily, že vlastně nerozumějí nic, že jo. A Hurvínek se zarazil a koukal na ně a říkal: Říkal, no, to, já to věděl, že když budu mluvit česky, že mi nebudete rozumět. A pak už normálně takhle jako hovoří. Pak jsme hráli v čínštině dál, no. Jo. A říkal, to je jedno, radši ne. Radši ne, nebo to je nahnutý ty mezinárodní vztahy, to je jasný. A mimochodem takhle, když furt mluvíte, vám to nikdy v osobním životě nepřeskočí? Že byste šel si koupit něco? Jsem si to celý život bedlivě hlídal, ale teď možná nastane ta éra, že jo, že přijdu do zeleniny a řeknu... Já bych chtěl 5 kilo brambor. Jakože až teďko skončíte a už to nebudete mluvit, takže by se vám zasteskne třeba na úřadě. Se v té hlavě něco stane, že jo, no tak... Jo, přijete na úřad a budete mluvit jako Spejbl. Já jsem Hurvínek. Budu chodit po ulici. Přemýšlím, kam na tom úřadě vás potom pošlou, když tak nepřijdete. No, přesně. No ne, to se vám taky může stýskat, že jo? Po tolika letech, když teďko nebudete... Budete dohrávat, no ale... Já ještě budu, samozřejmě budu s nima a ještě mě tam čeká nějaká režie, spolurežie a píšu si nějaké věci a třeba ještě něco natočím. Chápu. A neprojevuje se to nějak na hlasivkách? Toto no, celoživotní skákání do fistulky? No a když jsem začal... Tak opravdu jsou to umělý hlasy a musí se dělat. To není třeba ten Hurvínek, to není přirozený falzet, ale to se musí zmačknout ty hlasivky trošku a vyloudit ten správný tón, aby nebyl nepříjemný, protože lec, kteří z nás máme falzety, ale tenhle ten musí být, a je spousta takových imitátorů, který to taky dělají. Ale někdy to nezní opravdu příjemně, jo? Takže je třeba na tom pracovat. A já když jsem začal, tak opravdu jsem si namohl ty hlasivky, a chodil jsem
tady k Sémanovi na foniatrii a na ty hlasivky by stříkali stříbro. Vy máte stříbrný hlasiv? Já mám stříbrný hlasiv. Jako Gott měl zlato v hrdle, vy máte stříbro? Já mám stříbro. To je co? Já přemýšlím, co jste říkal tomu doktorovi. Já mám namožený hlasivky, jak dělám Hurvínka? Oni mě tam poslali z divadla, takže oni, takže to, oni to věděli. Dopředu. No. Jo, jo, dá se to léčit. Vylečilo se. Vylečilo. Trošku stříbra a... Trošku stříbra, trošku klidu a už to šlo. Jo, jo, jo. Jo. A tak... Ale stalo se mi, teď jsem si vzpomněl, dobře, že se ptáte. Ano, hezky jsem se ptal. Stalo se mi takový karambol. Jsme kdysi hráli, naše oblíbená štace je v Berlíně, na západní straně, v západním Berlíně. A tam je takový obrovský dům, jakoby kulturní středisko takový, společenský, to je Urania, to je taková společnost, která spolupracuje s vědeckými ústavy a bývají tam přednášky a mají tam velikánskou aulu, tam se vejde 860 diváků a když tam přijedeme, tak je vyprodáno, jezdíme tam sobota, pátek, sobota, neděle a ty představení jsou vyprodané, je to nádherný, protože když taková masa prostě zareaguje, tak to je prostě bomba, jo? A my jsme tam to je prostě... jako tady, ale 12x větší. Jasně. Se a my jsme tam přijeli a já jsem už cítil, jak mě tak trošku škrábe v krku a takhle jsem pořád pil, abych si to vlhčil. A pořád mě to... Říkal, to bude průšvih, co budeme dělat, ježišmarja. A bylo to takové představení reviálního typu, kde jsem měl asi 8 poměrně dlouhých dialogů. Oni to totiž Němci milujou. Oni milujou ty naše dialogy, milujou Spejbla s Hurvínkem a prostě chodí na to nadšený, to zaveta Miloš Kiršner. Takže prostě já tam jezdím strašně rád a je to velice vstřícný. No a já už jsem cítil při tom prvním dialogu, že to není ono a odehrál jsem to představení, ale nebylo to ono. A čekalo mě ještě jedno. Tohle bylo ve 4 odpoledne pro dospělí a večer nás čekalo druhý pro dospělí. A já jsem říkal tomu manažerovi, hele, nevypadá to dobře, já bych potřeboval asi něco. Tak mě vzali do nemocnice, tam mě obstříkli, nevím, jestli to bylo stříbro, to už si nepamatuju. Přijel jsem zpátky, trošku se to zlepšilo, začal jsem hrát. Při třetím dialogu to zase na mě šlo. A teď ta fistule začala mizet. A teď si povídal, Spejbl říkal, co Hurvínku, a co to bylo? A Hurvínek, no já bych chtěl, a za chvilku to bylo, no Hurvínku, tak co bylo? Já takhle. Tam bylo ticho, že by bylo slyšet spadnout špendlík, jo. A ještě chyběly asi 2 ty dialogy, jo, ke konci. A Helena, která taky se mnou tam hrála Máničku, Helena Štáková, hrála Máničku, tak najednou do mě takhle strčila. Takhle mi do textu, já jsem to hrál takhle od mikrofonu s textem v ruce. Chlapci vodili na forbíně a tohle to se stalo. Ta Helenka mě takhle do mě šťouchla a začala nějakým divným chlapečko kašpárkovsko hůňavým hláskem hrát toho Hurvínka. Jo. A takhle jsme to dohráli, takže to bylo úplně poprvé, snad se to už nikdy nebude opakovat, že Spejbla s Hurvínkem mluvili 2 lidi, jo. A pak byla děkovačka, lidi tleskali, my jsme nastoupili na tu forbínu, že jo, tam těch 900 lidí tleskali, tak jako slušně, dobrý. Helenka je jako uklidnila a řekla, já už jsem neměl vlastně ani toho Spejbla a už ani toho Kláska, jo. Už jsem mě šel jenom horkej dech, protože jinak obyčejně tam přidáváme ještě ano. A je to prostě sranda. Ona řekla, nezlobte se, sami jste byli svědky tady indispozice a byli jste nesmírně milí a děkujeme vám za to, jak jste tolerantní. A z toho hlediště se pozval takovej hlas. Hurvínek, ich liebe dich! Hásky! A potlesk jako bláze, takže to bylo nádherný. Prostě, takže se to dalo krásně zvládnout. Takže nebučeli jako vlaskali, ale Hurvínek jich líbený. Ale tleskali. Tak já vám popřeju, ať ten hlas už nikdy nestratíte. Já vám děkuji. Děkuju. Martin Klásek. Zlatá pantomima. Teda zlatá pantomima, ne? Tak to se vám nestalo, ne, že byste přišel o hlas? Já jsem kdysi hrál Trosečníka, kdysi, a to jsem hrál sám na takových vojenských postelích, tak se ozvalo z publika,
toho bych chtěla doma. No je několik žen, kterým jsem to poštěstilo, ale to nebudem rozebírat.